Václava zdravím. Tak, zase se připomínám. Tak, tohle je ten jakýsi tunel, který jsem vykopal. První dno. Tahle ta past ještě půjde zrušit. Půjde to dál prokopat hlouběji a přístup tam bude ještě od spodu. Tak. Dneska se budeme stěhovat. Mám tady už dočasný zázemí. Tak tohle je jakási přechodová komora. Vstup do hlavní chodby. Tak. Vpravo mám koronici. Ukážu jenom krátké ukázky. Nemám tady ještě nic stěhovat, teprve všechno čeká. Semka budu dávat munici. Sem bude vchod do bytečku s bazénem, se zahradou a s kuchyní. V levém křídle mám dílnu se s menším skladištěm, forge, míchačka, workbench. Tak, tady ještě vnitřní prostory jsou z cobblestoneu s kombinací svíček. Líbí se mi světělka s kovovým proplítáním. Dělá to krásný stín. Ještě neumím vyrobit. Tak, dokončil jsem, jestli jste si všimli, zábradlí. Takže už se mi nestane, že bych vypadl. Vrchní část, ta prošla změnama, jak jsem říkal, zúžil jsem propadací hrdlo, aby nepadaly na schody nebo na to zábradlí, aby padaly až dolů na ty pasti. Nemám to ještě pořádně otestovaný, a pokud to nebude stačit, tak kopat se bude dál. Tak. Vidíte, že ten kraj je krásně zakulacený. Udělal jsem tady dvojitý stup, kdyby náhodou je napadlo vrchní víko nějak poškodit. Co mě tady čeká? Tak tady plánuju velký pole, sázet samozřejmě kukuřicí a borůvkami, ty já mám rád. Pak mě čeká tady srovnat terén. No, kolem dokola udělat ohromný hradby s rozhlednama. Bude to ještě spousta. Takže zkontrolujeme, co to máme u sebe. Tak, jelikož máme dílnu a zbrojnici postavenou, tak asi nanosím munici a zbraně v první várce. Materiál ten budu nosit postupně a no, uvidím. Ještě tady mám nesklizenou kukuřici. Možná to budu využívat jako takovou vedlejší farmu, když bude potřeba něco pěstovat ve větším množství, ale zatím mi tohleto políčko bohatě stačilo. Teď to sklízet samozřejmě nebudu, zásoby mám udělaný. Tak, tady už jsem si hrál trošku s betónem. Na minibike vůbec ještě nevím, jak na něj postavím garáž nebo nějaký to depo. Většinu mám prázdnou truhlu. Počká, tak tady jsme zbraně. Tak, co se nám tam nevešlo? Bandána. Noctovizor.
Tak, necháme tady kanistr a necháme tady oblek. Tak si můžeme vzít na další návštěvě. Tak, vidíte, že je tady větší tma než minule. To proto, že jsem vykradl skoro všechny svíčky. Tak, jelikož už nic nemůžu pobrat, tak půjdu zpátky. Budu se zdržovat. Budeme to hezky narovnat. V jednom trezoru budu mít zbraně a v druhém budu mít oblečení. Něco na způsob jakoby šatní skříně. No a části munice, výbušniny a munici samozřejmě v tom koutku, jak jsem ukazoval. Začal jsem sbírat předměty už jenom s kvalitou 600. Padá už to docela často, nemá smysl brát s nižší hodnotou. Někdo se mě ptal, už nevím samozřejmě kdo. Nebo začalo to tak, že je docela zdlouhavý proces, než dojdu na to dno. Tak mě napadlo udělat s použitím bloku sena něco na způsob Assassin's Creed, že skočíte dolů šachtou a dole vás zachrání ten blok sena. Udělám to zřejmě na protější straně. Na způsob výtahu a tu část zevnitř, jakoby venkovní, asi prosklím. Musím to teda pořádně otestovat, uvidím, jak to dopadne. Nevím, jaký jsou tam limity, jestli můžu skákat z jakýkoliv výšky, nebo si musím dát pozor. Když tak to uděláme na víc pater. Jsme dole, zase tak dlouho to netrvalo. Tady by se mi líbil pak takový krásný oranžový majáček a vybetonuju tady ten vstup. Těším se, až budu dělat bazén vnitřní a zahrádku krásnou. Takže munice do pistolí. To by tak si nechám. Do SMGčka, to se bude taky hodit. Brokovnice. Tak, paráda. Tak si necháme. Tak, mám tady dvě 600 pistole do zásoby. Člověk nikdy neví, to se hodí. Tak, magnumce chybí bubínek. Taky skováme. Lovecká puška. To je myslím taky kompletní, výborně. SMGčko. To si necháme doma. Sniperku taky. AKčko taky. Tak, říkal jsem, že jo, ještě tady máme zbraně, takže část raketometu a lovecký nůž. Používám radši mačetu. Ale kůž, to vyvádím. Semka patří munice. A zbraně patří do trezoru. Tak.
černý se mi líbí víc. Noční vize, těžerská helma, bodky, až se mi roztrhají. Tak, zkontrolujeme stav, tak trošku ho doplníme masičkem. Tak, je mu 80 Fahrenheit, no, to už je docela vysoká teplota. Už jsme docela hluboko. No, necháme to zatím bejt. Zbrojnici zavřeme. Můžeme jít pro další várku. Nahoru by to šlo vodním výtahem, ale ten ještě neznám postup, jak se to staví. To se radši podívám ještě na nějaký videa, co je k tomu všechno potřeba a jak se to má stavět. Kdyby to nebylo marný, vlíz dole do nějakých dveří a nechat se vyvíst až nahoru. Vždycky za sebou zavírejte dveře. Nebo vidíte, co se stane. Tak, máme 6 hodin večer, nebo odpoledne, jak kdo chcete. Pomalu se stmívá. 56. den. Kurník, měl jsem si nejdřív postavit, dokončit ten skútr. Chybí mě jenom kola. Šlo by to určitě rychleji. Kuřici tu si nechám nakonec. A to není skuter, to je minibike. Motor docela dobrý, baterka slabá, ale tyhle ty kola mě chybí, no. Všechno se nám to vešlo. Tak, máme ještě 3 okýnka. Tak, tady už nic nemáme. No, tady mě čeká na nož sit munice, to bude taky další kolo. Tohle taky. Ten tady můžu nechat, toho mám dost. Písek ten tady nenechám. No, určitě si vezmu kůže a... Ruka je taky sázná, taky sráz, co nakopat, ale... No, jídlo to bude taky samostatná kapitola. Voda to... Ježišmarja. Ještě léky. No vidíte, na lékárnu jsem zapomněl, tak to si udělám asi, až udělám byteček s obýváčkem a s koupelnou. Tam udělám vodní zdroj, něco na způsob malý studánky. A v koupelně bych si mohl udělat lékárničku, to je dobrý nápad. No tohle tady musí počkat ještě, než si postavím kuchyň. Taky dá ještě docela práci. Tak, jdeme zpátky odevzdat.
to stěhování mě moc nebaví. Ještě, že to mám kousek, že jsem to nestavil někde na druhém konci mapy. Ty světla jsem měl asi zapustit víc do zdi. Příště udělám. Nebude to svítit tak do očí. Udělám to v obráceně. Místo výstupkama ven, tak udělám zapuštění dovnitř. A nebude to tady tak ozářený, jak když přistává UFO. Nevím, jestli to budu celý tady vybetonovávat, nebo jestli nechám jenom v betonu ukryt. Ještě uvidím, ale tahle chodbička se mi docela líbí. Uvidíme, možná podlahy uděláme. Tak, truhly, blbosti. Tak, stavební materiál, co často používám. Jsem ještě ani nepoužíval, ale uvidím. Tak, světlomety. Tak, když si v tom člověk udělá pořádek, ví, kde co kam dává, tak je to pak mnohem jednodušší. Nám cvrkají už. Aha, já jsem se vlastně vypnul spawnování zombíků kvůli stavení, aby mě neotravovali, tak proto nikde nejsou. Tak až vylezu nahoru, tak se napiju. Protože už mám docela sucho v krku. A půjdem si zastřílet. Děláme takovou testovačku. Dídek, výborně. Co víc si přát? Tak pistolkou ho vyprovokujem. Tak, Méďo. Pojď k nám. Doufám, že mi to celý nepovoláš. O, oh, on utíká. Běž do těch dvíry. Aha, oni nemají nějak rádi tyhle ty poloviční bloky se šikmený. Masíčko, kůžička a živočištnej tuk na výrobu paliva.
Výborná věc. Tak, tohle tady nechávat nebudem. No, a teď jak, co s tím? Jestli oni do toho budou líst, když budu vevnitř. Protože takhle je to na prd. Já jsem si myslel, že když budou proti mně, tak budou padat a ono prd. Tak to bude muset nějak pořádně otestovat, tak vydržte. Zapneme si spawn na low zatím. Tak rychle se na... Tak, brokovnice máme dost, nábojů, pistole taky. To kde jste? O, tamhle v dálce něco, mě to vypadá na ženskou. Už jsou tam dva. Tě nalákáme. Tak pojďte, holky. Budete první, když nebudu počítat medvěda, tak první zombie, který budou testovat můj nový domov. No jen si zakřič ještě. Hlavně bych tam nespat já. Ale výborně, funguje to tak. Je mrtvá? Jo, leží. A je celá, takže se dá krásně obrat. Výborně, paráda. No, ještě zkontrolovat další druhy zombíků. Některý jsou... jsem zvědavý na takový ty pavoučí, co chodí po zdech. To by mohl být problém. Halo, pane, tady. Já to půjdu zkusit dolů. Vlastně musím postavit 3, 6, 9, 12 dalších potvor. No to jsem zapomněl. Ale nevím, jestli to ještě budu hloubit, tak si to tam nebudu teďka zbytečně dávat. Ono to takhle bohatě bude stačit. Tak zatím je klid. Se říká klid před bouří.
Pojďte, tady jsem. Já si myslím, že to tady bude docela bezpečný, no. Viděl jsem pár kluků, co měli videa, jaký materiály k sobě drží a jaký mají vlastnosti a testovali tyhle ty věci. Tak to já jsem furt ve fázi jenom pokus omyl, že vždycky něco postavím a doufám, že to dopadne dobře. No, stalo se mi už v tomhle, v tyhle ty části hry, odstartovaný od začátku, už mě to jednou spadlo, nevím důvod crashe, doufám, že se to nebude opakovat. Možná to bude lepší otestovat, až bude další násobek sedmýho dne. Otestovat to v noci, až přijde horda. To bude asi nejlepší způsob, než takhle čekat a ztrácet zbytečně čas. Takže já si vylezu nahoru. Zdravím zas Fildu, pokud se díváš, tak tě zdravím. Vidíš, že jsem to konečně dokončil. Trvalo to zhruba 3 týdny. Každý den několik hodin. Číhneme trošku okolí. Tamhle je panáček jeden. Tak, děkujeme. Pokud děláte palivo a často lovíte zvěř kvůli tuku, tak řešte i těla zombíků mrtvejch, dávám to taky nějaký jednotky tuku, aby se to. Pokud vyrábíte repair kity a potřebujete lepidla a nemáte, tak sbírejte kosti. Opět musíte potřebovat palivo. Tady bordel. Vajíčka, výborně, ty já mám rád se slaninkou. Tak. Ještě bychom si mohli zapálit a
Za hodinku bude 10. Podíváme se ještě z vrchu, z rozhledny. Myslím, že to bude vypadat dobře, ten vstup. Až ještě trošku projde tohle z toho okolí terraformací. Potom ještě do půl kruhu obrovské hradby. Teď krásně vidět ten nápis z dálky. Dílna a farma. Ale nechám tam příště už jenom farmu. A udělám ji hezčí. Tak. Rozhledna by mohla mít i nějakou střížku, kdyby pršelo. Ale nevzal jsem si žádný kraftovací materiály. Půl desátý. A začne to. Začnou chodit. 8 x 7, 56. No pak ještě tady. Ten zbytek postavit pak ještě stěny, ty rozhledny. Tady chci pak ještě okruhový chodníček s trávníkem, se stromama, jezírka a tak dále, pičovinky. Pardon. Tak, zombici jsou nějaký z toho všeho unavený. Kolik jsme jich vlastně zabili? 1313. Fuj, toho nepotřebujeme. Podezřele klid před bouří. No, noční vidění je dobrý, ale jenom opravdu v temnu. Jak se říká, když vidíte úplný kulový. No nic, přátelé této hry, mějte se, užívejte si. Já půjdu asi dál stavět. Nebudu tady zbytečně čekat. Nemám to ještě dokončený, viděli jste, že dole mám jenom udělanou dílnu, abych si to mohl nanosit věci do malého skladiště a zbraně. Budu muset ještě stavět teda kuchyň. Venkovní pole, pak ještě uvnitř zahrady. Prodloužit tuhle tu past, vytvořit pro ní další průchod, výtah ještě postavit. Bude toho zkrátka ještě hodně. Doufám, že to teda ta hra vydrží, že se nic vážného nestane, aby náhodou se tohle nezřítilo. Opravovat už bych to opravdu nechtěl. Takže se mějte, pokud se vám moje videa líbily, dejte like. A na závěr vám nechám asi ukázku ještě nějakého útoku zombíku, přijdou, nepřijdou.
Ty se objeví v hloučku. Ne, prdím na to. Už jsem unavený dneska. Tak se mějte, čau.